Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u dalšího takového trošku netradičního herního videa a dneska to bude na hru, o kterou jste si strašně moc psali, především v komentářích pod hrou Slytherio, protože je to hra Deep EO. E, je to něco takový na podobný způsob, je to taky webovka, ale samozřejmě to má trošku jiný systém, který se vám teda dneska pokusím osvětlit. Jinak tuhle tu hru jsem hrál teďkon tak maximálně třeba půl hodinky, jenom jsem si ji tak zkoušel, mrkl jsem na nějaký video na YouTube, abych věděl co a jak, takže se vám pokusím říct, o co vlastně tady v té hře jde, ale rozhodně mě nepovažujte za žádného odborníka, za to, co tady řeknu, nebo to, co tady řeknu, nemusí být dost možná i pravda, takže to neberte úplně vážně a samozřejmě se dneska pokusíme zahrát co nejlíp a pokud se vám tady ta hra bude líbit, protože jak jsem říkal, tak jste si o ní fakt mega psali, tak určitě nemám problém natočit z ní pár dalších videí, podobně jako ze Sliterio, který rozhodně ještě nekončí, který rozhodně budeme natáčet ještě dál nebo pár dílů minimálně vyjde tak jsem to řekl. Jdeme na to. Já už se teď spawnu rovnou na levelu 14, protože jsem byl docela na vysokém levelu předtím. A teď jediný, co musíme dělat, je to nechcípnout a sestřelit tady pár takových těch obrazců, který tady máme, ať už trojuhelníky, nebo, ty, nebo tady ty čtverce, a nebo něco jiného, ale tady je to celkem ostrý a tady možná ne, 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 možná, ne, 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 nechcípnu, nechcípnu, ale Pedro žije, Pedro žije, Pedro žije, to je ono, to je ono, dobrý, Pedro, ale se nezabij sám, tak, pojď, pojď, třeba 15. level, teď, já bych si mohl dát to, já bych si mohl dát rovnou regeneration tady, tady vlevo dole, si přidáváte potom ty vaše nějaký staty. Já bych si chtěl přidat nějaký zdravý teď a regeneration. A pak bych si chtěl přidat, protože chci být takový jako trošku uh, ne neodstřelač, ale takový jako totální mašina na střely. Tak si přidám tady reload hodně, abych střílel fakt jako rychle. A doufám, jo, to nám udělá to, že potom budeme fakt hodně rychle střílet. A frajer tady po mně vyloženě jde, takže to je trošku špatný. No. A já doufám, že tady zvládnu nějak tak ujec a že tady zvládnu hlavně něco. Hele, hele, tak nice. Už si můžeme určitě nějakou klásu. Já bych chtěl dát machine gun, to je úplně nejvíc, kámo. Podívejte. Yes, teď už budeme rychlí. Ono těma střelama i můžete potom vykryvat, vykryvat samozřejmě ty jiný střely, můžete jako se střelovat. A hlavně já mám rád tady tu kadenci, protože já nemám zas tak. No, tak teď umřu. Já nemám zas tak přesný aim. Takže pro mě je dobrý jako to takhle jako rozprášit a doufat, že vlastně něco jako trefím. ale já bych teďkom potřeboval chvilku trošku tady dát voraz, Trefím to nice a trošku se zregenerovat. Já bych si mezi tím mohl přijat ještě tady pěkně do reloadu jednu, jednu, jeden stat. A chvilku se tady vylečíme, nebo chvilku tady budeme pěkně na budeme sbírat levy. Jinak tuším, že maximální level je 45 a tady v podstatě, hele, já jsem někoho zabil nechtěl. A tady v podstatě jde jakoby o to, kolik lidí dokážete zabít, protože potom, jakmile se dostanete na ten, na ten finální level, tak už jako potom to není nějaký extra, jako ne záživný to ne, ale takhle, já jsem se tam ještě nikdy nedostal, takže já bych mohl asi o tom mlčet. Každopádně, jak jste viděli, můžete si vybrat čtyři klásy. Docela zajímavý je i ten sniper, ale podle toho podle mě samozřejmě zase musíte uspůsobit, uh, uspůsobit ty přidělený zkušenosti nebo ty body, který máte. Jo, vys, já jsem si teď sválně dal hodně do toho reloadu, protože si myslím, že je to tady pro tu machine gun jako důležitý, aby se měl pořádnou jako kadenci, jo, když to teď tady takhle rozprážím. A pak je samozřejmě dobrý dát bullet damage a bullet penetration, to je samozřejmě dobrý už z toho důvodu, že, jim potom, budete, že je potom budete víc hitovat, jo. Za tady toho frára bychom mohli docela dobře vyžrat. A možná taky ne, a možná taky ne. Škoda, on nám podle mě utek. A teď po nás jde ještě nějaký jiný týpek, já musím utíct tady pryč. Ale každopádně tahle ta hra je jako hodně zajímavá v tom, že tady opravdu můžete pracovat i s nějakým RPG jako prvkem, že je vlastně, to toho bychom mohli sejmout, ale. No, on nám ho vyžere, nebo respektive on si ho hodně načal. Hmm. Hmm, škoda no. Že tady jako pracujete hodně s tím, jaký klásy si přidělujete, jaký body si přidělujete do zkušeností a podobně, což se mi jako docela líbí a což právě ve Slytheriu i v Agariu chybilo. Takže tady, tady, ta hra má ode mě za tohle jakoby palec nahoru, že si myslím, že tohle je minimálně mnohem zajímavější než ty ostatní hry. Na druhou stranu se mi zas tak úplně nelíbí ta grafika, jako je taková hodně jako hodně easy, no, tak, hele, tady je nějaký trapáček, tak to bychom možná mohli jako dát. Vidíte, já mu sejmu ty střely jeho, ona mě vůbec nedošáhne těma střelama, on podle mě teďko jenom tak jako ujíždí, no. Takže já bych ho nechal možná být, jel bych tady pěkně nahoru. Tady bych si ještě něco postříl, ale tady máme hodně těch čtverečků, ty jsou podle mě za nejmín, jakoby bodů do těch expů v, lev, v ve prostředule ale vidíte ty expy, tak ty jsou podle mě za nejmín bodů. Ve 30. levelu potom se můžeme ještě upgradeovat podle mě. A já bych si dal klidně ještě tohle a pak bych si tady dával už jenom do té do tý síly. Podle mě tu kadenci máme dobro a teď už potřebujeme jenom. Mně se docela líbí ten, ten, ta věc, že se můžeme regenerovat ten, ten život docela dobře. Takže já bych teď dával do bullet damage a bullet penetration, to si myslím, že je hodně důležitý. A teď si myslím hlavně, že nemá cenu se jako pouštět do žádných větších akcí. Jako. teď si myslím, že přesně je dobrý, že jsme tady relativně naklid, Tamhle je nějaký frér, který by nás neměl nějak ohrozit, to můžeme dokonce zkusit jako vyndat, ale on se nás bude bát teď, že jsme na něj docela už velký. Oh yes. Hele, třetí level, hned první dobrý, to je docela v pohodě. Samozřejmě jsme začínali na 14, což je poměrně výhoda. Ono potom, když už máte takhle vysoký level, tak už nemusíte potom podle mě začínat na tomhle, to bychom mohli nevindat. vyndat. Oh, o, nám ujede. Pojď, Pedro. Pojď to, bychom mohli vyndat. To jsme mohli, on nám to vyžere, to se dělá štrandu. Kámo, no tak, no tak ten musí být náš, ten musí být náš, no tak ne, to je dobrý, oh, dostal, dostal hity, nic, prdíme na něj, no tak jdeme dál, jdeme sem, Ach jo, škoda, už jsme ho mohli mít. To je naš, on mi to Hej, vy jste takový hajzli, kámo. Vy jste takový hajzli, no to jsou moje, to jsou moje bodíčky, tohleto. To je můj bodíček, tak, ono, oh bullet penetration a jedem. Ještě bullet speed bychom si mohli přidat. 25. level, pojď, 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 nice. Máme kill, máme dva killy už, máme dva killy, hezky. Hezky, to je zatím nejvíc, co jsem měl. Já jsem zatím nikdy víc, ale tady je frér nějaký FK, toho bychom mohli taky se smažit hodně. Tak, ten je down. O, tady je nějaký velký. Tam radši se nebudeme pouštět. Pěkně ještě tady postřídíme pár tady těch trojuhelníčků a já nevím, co to je. Více šesti u... o, toho ne, toho ne, radši, toho ne. Tam se radši nebudeme taky pouštět, lidi. Pojďme, pojďme ještě počkat do toho, dalšího, do toho dalšího upgradeu. Myslím si, že to za to stojí. Možná si přidáme do života, co se vždycky vyplatí. Ale tady je nějaký malinký poměrně. Tak ten by mohl tak nějaký. Možná si tady dáme pěkně asi modrý tak a tamhle nahoře nějaký velký a o to já chci rozhodně pryč teda, protože nechci se pouštět do soubů s velkýma Ono potom fakt ty snipery nebo takovýhle, tady podle mě dole je sniper, ten potom má takový to, že vidí jako dál, což je docela hustý, že se mu jako oddálí ta obrazovka, což je hodně pěkný. Tak, takhle je dobrý. Tak tady je další frér, ale to, to, na toho podle mě, to jsme silnější než, to bychom to vyloženě museli podělat, no. Podle mě máme lepší jako staty než tady ten týpek a on to podle mě ví, On to ví a už utíká pryč. Tady to, on nám to dobře, dobře to tady, já jsem to ale podělal taky. Takže si dáme bulet speed ještě tady, to nám taky pomůže. Já doufám teda, že tam máme, jo, teď, teď, máme rychlejší střely, což je dobrý. Máme rychlý nabíjení, máme rychlý střely, rychle se doplňují životy. Možná bychom fakt měli počkat, už máme 28. level, možná bychom neměli teď vůbec riskovat. A jenom přesně na pohodku počkat na ten 30. level, ty krásy, protože už toho máme fakt tady hodně. A podívejte, jak to sejmem tady. Tohle to má penetration damage. Ty krása, tak tady do toho fréra nevím úplně. A jo, toho bychom nám mohli dát. Nic, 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 berem tady to. Pojď, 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 Pedro. Ty krása, já jsem úplně nervózní. 29. level, já chci 30. level, tam jsem nikdy nebyl. Na no 30. levelu, tak Pedro, tady to všechno pokropíme a budeme mít 30. Pojď. Ne, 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 já chci 30. Prosím, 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 ne, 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 jdu pryč, jdu pryč. No, aaaah, ne, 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 tady toho sejmem. Dobrý, další kill bude mít, to si já tady, že ho nezabiju. No lol, kolik toho vydrží, o, on má desátý level týpeček tady. Tak počkej, já si dám Gunner, Destroy, Gunner. Tak a jedem, a jedem. Ty pojď. Pojď do něj do frera, čau, další. Další, nice, unnamed tank, to se mi úplně nelíbí. Tak ale já bych potřeboval teď, já už teď úplně přesně jako nevím, co si mám teď dát. Mně se teda líbilo víc tamto. Tady ten Gunner mi nepřijde úplně nějaký ultratop jako. Ale podle mě teď my už nemůžeme se nějak vylepšit. Můžeme, no možná můžeme ještě na tom 45. levelu možná. Ty krásu, tak to je hra, yes. To je dobře, že se to hned takhle na poprvé povedlo. Hele, toho docela, toho docela, teďka můžeme se smažit. Jako každopádně on nemá nárok nás vůbec zasáhnout. Jo? Podívejte se, kolik před náma letí těch obraných jako koulí. Což je docela hodně dobrý tohleto. to. to, ale a teď tady, teď, teď škoda, že nemá to. Toho... snad... Pojď, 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 Petro, pojď předstřelit hodně. To je ono, to je ono, to je ono, yes, máme další kill. Máme další kill. A teď potřebujeme další level hlavně taky. Tak tady ty, tady ty věci takhle dáme pryč. To je, teď už ty levely taky nabývají pomalinku. Hej, tak tahle ta hra mě mega baví, ale mega mě baví. Mně se hlavně fakt líbí, že tady můžeme vyzkoušet spoustu různých možností, že přesně si můžeme zahrát za ty snipery a podobně, že prostě to můžeme tady otestovat. Ty, ty kámo, tak ty mě vůbec nedáš, jako. Ale já jsem tam měl podle mě ten, já jsem tam měl podle mě možnost si přidat body. Proč jsem si to nepřidal, proč to tam teďko nemám? Já chci 31. level, nebo mi to nějak ubralo někde? Já chci 31. level, ale ono podle mě, ono nezáleží podle mě na velikosti těch střel. Teď máme 31. level, sakra, jak se, jak to, že se mi to nemůže přidat, přidej se! Přidej se, já potřebuji přidat. O, oh, teď to tam sypem podle mě nějak úplně hustě. Tak kámo, ty na mě vůbec nemáš, jako ty se zbláznil, ne úplně, podívej se. Yes, yes, tak jdeme dolů, jedeme do víru velkoměsta tady, pojď. Tady něco bude určitě pěkný, tady, o, oh, zabili jsme ho, úplně nechtě, nambo, čau, nambo, čau. A to mají oni killy, nebo scoreboard, nebo co to je? jasně, já mám 7000 tisíc, jasně, já mám 7000 ve skóre. Mhm. Tak jo, a za každý tohleto to dostávám taky, dostávám taky. Hele, tady ten frér asi bude dobrý, ale podle mě, to bychom úplně neměli, úplně takhle jako dráždit možná. Ten možná ví, co se sluší a patří, jdeme pryč, jdeme pryč, jdeme tady pěkně na pohodku. Určitě mi každopádně lidi napište, jestli tuhle hru roznáte, a jestli se vyznáte v tom, co a jak je jako dobrý a není dobrý, tak stoprocentně mi dejte vidět, co jak, jako tady, jaký tady máme dát ty klásy a podobně, ale ten dostane hrozný Frajer. No, tak ne, no. Zase takový nedostal, ale on tady už dal. Tady ještě jeden týpeček. A oni tady dokonce i někde spolupracují, že? Hele, tamhle za mnou ještě nějaký fre. A ten, toho bychom mohli se středu, doufám, že mu ho nikdo nevyžere. Yes, další kill. Yes, jsme we... Ve scoreboardu, hezky Pedro, 8000, jsme tam, kámo, tak to mám úplně splněný, splněnej achievement dneska, tak to je na pohodku, už to je dobrý. Tady máme další kill podle mě, to už nemůže jako přežít tohleto, jaj, co, kolik chce? Sakra, mě zmizela myš tady, tady mám myš, počkej, tady, jo, jo, jo. Kámo, kolik vydrží blázen tady ten? Co si dělá? Oh yes, další. Honili, honili, čau, honili, nehonili. Jak to, že nejsme? Jo, jasně, my máme o něco méně než ten, jasně. Ale byli jsme v top, to se mi líbí. To se... Oh, co je tohle? Ty krásu, tohle je to je drsňácký. To... Ne, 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 tak toho fréra tady toho nechci, tady toho fréra vůbec. Ne, ty krásu, tak tady jsou nějaký fréři. To už jsou podle mě na tom 45. levelu, tak to jdu pryč. Tak to jdu pryč tady od nich, jako tak to vůbec. Tak to vůbec. Jako líbí se mi tady taky, že nemůžete tak jako debžotsky chcípnout. Dáme si bullet damage, to určitě pomůže. Bullet damage, tady je nějaký frajer, počkej. Podle mě to ukazuje toho největšího teďkon tady. Tady ten, tru, čtvr, tady ten trojuhelníček šedivej. Podle mě ukazuje toho jako největšího, ale teď už nám ty levely nepřibývají nějak extra rychle teda, jako to mě trošku děsí, ale tady je nějaký frajer, který bychom mohli zkusit jako tak nějak dát, a nebo taky ne, on je nějaký větší, ještě než my, Dobře jsem to vykryl teď ty střely. Tak. Oh, ten se zrovna upgradenul, tenhle ten týpek. Tak to tady postřídíme takhle, hele. Nice. Ale za tyhle ty dostáváme už hrozně málo bodů. A tam hlavně byl dole nějaký ten velký taky. Takže já zkusím brát teď tyhle ty modrý, který teda se smažíme poměrně už slušně. Tak, tady Frér ví, že jsme tak jako na stejno, tak se, jsme se na to oba vykašlali. Hej, to je úplně super hra, tohle, tam to mě to úplně hrozně připomíná takový ty tanky, jak jsem dřív hrál, nebo jestli tady někdo starší sleduje, jak se hráli na normálně na televizních hrách, ještě si to pamatuju ten výraz. Tak Frér tady by mohl chcípnout, pojď, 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 Pedro. Škoda, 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 ten by mohl být můj, ten by mohl být můj, no tak, no tak zasáhně No tak, no tak, ne, ten by mohl být můj, to je škoda, že nejsem rychlejší. No tak kámo, mě vůbec nedáš, jako ty jsi se úplně zbláznil, ne. Tady to všechno postříne. Oh, nazdar, čau, další kill. Tady to, pojď tady toho dole, pojď tady toho, hajzla, pojď tady toho. Ty krásné má čau, další kill. Yes, jsme zase v top 10, nebo kolik to je. Nice. Hezky Pedro, level 35 gunner. Tak tady dole je něco velkého, tam se mi moc jako nechce. Uvidíme, ale každopádně. No, no, dobře. Tak tady to modrý. Jo, ten je nějaký už to, to už je nějaký na tom 45. To už úplně nechci úplně jako rozdráždit tady. Ferrara, to už budu dělat takový ústupový střel jenom. Jaj, a on přesně podle mě, pokud oni mají tu penetration na vysokém levelu, tak mi prostřelí i ty moje střely. Takže to si myslím, že bychom měli minimálně, minimálně dát navíc. A možná jsem zbytečně moc dal do té regeneration. Takhle tady nějaký frajre, který bychom mohli tak nějak vyndat. No, ale ten je náš. No, náš úplně není, ale minimálně ho můžeme podráždit, takhle. Co vezmu tady, tady ten si myslíš, že mě fakt trefí. Já mu tady zkusím z zabarikádovat cestu, protože tady jsme hodně už někde v rohu. Tak a tady pojď. Tady ty, tady ty hajzly bychom mohli všechny se smažit. A tam je ten velký a tady není nikdo. Tam je ten velký, tam se mi úplně nechce, jako. Tam se mi úplně nechce. Ale možná budeme muset. Co mi trošku mrzí na všech těch, těch webovkách je to, že oni... Jo, kolik máš? Dobrý, tak to vyndáme možná. Tak pojď, ne, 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 ty jsi nějaký frajírek, ne, tady, pojď. Ne. Ty kráse, já potřebuji zrychlit střely. Já potřebuji zrychlit střely normálně. Čau. Tak jeden down další. Hej, hezky, jsme top, top 7, ty kráso. To bude moje. Hej, ten má penetration dobrou, tak na toho kašlu. Tady se to nějak hemší střelovo, ne? Ne, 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 jdeme pryč, jdeme pryč, jdeme pryč já potřebuji zrychlit. Já budu potřebovat zrychlit i střely, i sám sebe teďkon. Podle mě jsme hrozně pomalí teďkon. Jako, podle mě damage a takovýhle penetration máme docela v pohodě, ale my potřebujeme hlavně teďkon, hlavně teďkon uh, pořádně, pořádně zrychlit. Movement speed a bullet speed. Dáme bullet speed, to, to chci jako první. Že ty naše střely budou rychlejš sypat, to se mi líbí. To se mi líbí. Nebo budou rychlejší se pohybovat. Ono to, ta kadence, jako to, za, za, to zajišťuje, Ta to, hele, hele. Ty krása, tak ten teďkon ale dostal hodně velkou čočku. Mě občas vadí, že mi zmizí úplně tam no, ale tak to se nedá nic dělat. Tak a tam je nějaký taky velký, takže tam bych úplně jako nešel. Bych tady radši odstřelil tady toho. Ale jsme pořád v top ten, kámo, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Lidi, já udělám teďkon trošku kát, zkusím se dostat trošku dál, uvidíme, jestli se mi to povede. Zkusím se dostat aspoň na nějaký další zase level, aby jsme si přidali nějaký věci a uvidíme, uvidíme, jak to půjde. Tak máme level 39, můžeme si přidat zase další věc a já bych si možná přidal ještě jednou tu bullet speed, to se mi jako hodně líbí a pak bych možná přidal ještě do damage a podobně, protože to si myslím, že se vyplatí, ale asi bychom měli minimálně jeden bodík přidělit tomu, aby my jsme jezdili rychlejš. A přesně jsme se vyhejbali těm našim, hele toho dáme, nice další kill, nice, nice, tamhle, hele, tamhle dole pod náma je ještě nějaký fre, to bychom jako taky mohli se smažit. Pojď, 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 tak teď to bude drsný,

ty brděho. Tak jo, já to pro dnešek ukončím. Teď je super, že bychom začínali na levelu 19, že teď přesně, když bych dal spawn, tak si rovnou vyberu, že chci třeba být machine gun. Rovnou si tady přidělám 18 levelů, což znamená, že si dám tady 4 do healu, což je fakt super tohle. Relouci si dáme naplno, bullet si dáme naplno, bullet penetration naplno. A vlastně my hned můžeme jet a hned to tady můžeme sypat. A je to pro nás mnohem jednodušší. Takže čím na vyšší level se dostanete, tím jednodušší je pro vás potom ten začátek. A tím jednodušší potom můžete Můžete vlastně začít, takže je trošku nevýhoda tady tu hru jako ukončit a docela je to fajn v tom, nebo je to dobrý v tom, že vás to udrží u té hry, že mě teď úplně líto přestat, když už jsem rovnou takhle na takovém vysokém levelu, nebo v úvozovkách na takovém vysokém levelu a můžu si tady už přidělit spoustu bodů a podobně, no, ale jak říkám, pro dnešek si myslím, že to stačí, já si myslím, že se nám to mega moc povedlo, já vám hrozně moc děkuji za zhlídnutí. pokud se vám dnešní díl líbil, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád a případně natočím další video z fakt jako hodně povenený hry. Díky moc, mějte se a ahoj.